Turbo. Takže muzikál Starci na chmelu. Chtěl jsem se zeptat, jak často jste na chmelu? Kdybych ti to řekl, tak nevím, co by to bylo. A víte, co jsou texasky? No, takový herci to věděli. Tak dostatečně předvedli. A ty to víš? No tak já bych to tady nechtěl nějak. My jsme si to totiž s Toníkem hledali na Google, protože my jsme neměli tušení. Tak díky za rozhovor.